Finále letošního adventu v Čížové nabralo o čtvrtečním podvečeru s datem 19. prosince slavnostní atmosféru. Nejen díky krásné výzdobě centra obce, ale i vánočním koledám, které předvedl smíšený sbor mateřské a základní školy Čížová. Starosta obce, pan Tomáš Korejs, přivítal všechny účastníky a připomněl předešlou akci v listopadu. Tehdy přijel svatý Martin, sice na koni, ale beze sněhu. Své spoluobčany také pozval na sobotní vánoční koncert do kostela svatého Jakuba. Jeho výtěžek bude převeden na konto bariéry pro Natálku Říhovou z Čížové. Podvečerní akce byla o to víc slavnostnější, že se na návsi křtilo. 11denní kůzlátko kamerunské kozičky dostalo své jméno. Z různých návrhů jmen, jako třeba Čížovka nebo Korytnačka, zvítězilo ve výběru jméno Rozárka. Patrony kůzlátka se staly děti z mateřské školky. Pane starosto, jak vy prožíváte advent? Tak já osobně advent prožívám trošku hekticky, byť advent by měl být časem sklidnění, bilancování a plánování, ale vzhledem tomu, že se v obci děje spoustu akcí, tak se jich samozřejmě rád zúčastňuji a pomáhám, nebo snažím se pomáhat při jejich organizaci. Když to všechno skončí, tak jsem rád s rodinou, užívám si děti a manželku a snažím se opravdu bilancovat, co se povedlo a nepovedlo a plánovat, co v příštím roce. A co byste chtěl popřát svým spoluobčanům k Vánocům a k Novému roku? Tak všem občanům Čížové a všech okolních vesniček bych chtěl popřát hlavně klidné a pohodové Vánoce, aby mohli být se svojí rodinou, hodně štěstí, zdraví a spokojenosti, ale hlavně to nejdůležitější, a to je pevné zdraví v celém příštím roce 2015. Vánoční hity odpočítané cinkáním trianglu připomněli všem přítomným, že Ježíšek navštíví jejich rodiny už za 6 večerů. Koledy, rychle bratři, honem vstávejte, pásli ovce Valaši, půjdem spolu do Betléma, zahráli čížovské stejně vřele jako podávaný punč. V kiosku byl kmání svařáček, pro milovníky nápojů silnějšího kalibru nechyběl grok. Pekli se domácí klobásy. Nezbývá než čížovským popřát pokoj a klid, tolik nezbytný pro naše nejdůležitější svátky v roce. Tak šťastné a veselé.